mám svatbu! Dneska to bude vlog z mýho svatebního dne, tak snad se vám to bude líbit, vůbec nevím, jak budu natáčet a tak. Ale nějaký záběry snad budou a strašně se těším. Je teďko před 8, já se jdu dát sprchu, pak letím na snídani a v 8.30 mi přijede vizážistka, co mi bude dělat vlasy a líčení, pak přijede fotografka v 10, přijdou mi sem družičky na pokoj a budou mě tady nějak povzbuzovat a zbytek programu vám řeknu pak. Ale ještě na začátku tohohle videa vám chci říct strašně velký překvapení. Pořád jsme si říkali s Honzou, v jakém videu to jako řekneme nebo tak. A včera jsme jeli sem v autě na svatbu a já jsem mu říkala, to, abych to řekla zrovna v tom svatebním vlogu. A tak jste připravený. Máma. Taká malá nápověda. Čekáme miminka! Počasí. Od minulého týdne tady bylo, jakože bude pršet a budou bouřky a podívejte se ráno. Takže máme štígro a tamhle pod těma skokanskýma můzkama ta svatba bude. Tak co, budeme si brát tátu dneska. To je Honzovo nejlepší kámoš Lobák na to z toho videa, jak tam boxoval. Tak stránky kámoš. Užijte. Tak dík, tak zvládněte, zvládněte cestu s autama. Tak papa. Jo dík. Už za mnou přišly moje nejlepší kámoška Simonka, družička a Áňa. Ahoj. Ahoj. Já si zkouším podpis na to, na tu smlouvu. Tyhle, no. Co když by třeba ujede ruka, to by... A ne! Klikli, aby jako se teď... Já tím, že jako fotíš. Už přijela Zuzi, čau! Budeš si brát šaty družičkovský? Jo, jasně, no, já jsem jen teď na cestu popisný. Jo, dobrý. Na štěstí. Kytisko, kytinka. Jana už tam je taky. Tak hleďte, jak už jsem krásně nalíčená, se úplně cítím nejlíp v životě a za to tady vděčím nejlepší vizážistce Elišce, takže jí doporučuji na všechny svatby. A ze zadu to vypadá takhle, že tam mám nějaký jako kvítky z té svatební kytice. Tady máme družičkovský kytky a svatební. No a tamhle už se lidi sjíždí, já nechci chodit vůbec na balkon, ale tamhle máme jakoby sraz. Už tam jsou babičky, děda Erik, babi Ani. Lidi, já se bojím, oni se jdou na naší svatbu. Všichni. Já tě nechci jak to, ale ty jsi prostě úplně. To je hezký, tak jak jsi to. Jo, ale to, fakt chceš, no. Nebreč. Já taky budu brečet, ty vole. Já taky budu brečet. Já už brečím, tak prvě. Tvůj den. No. Je čau! Těšíš se, Táďo, že půjdeš za družičku, za družičkáče? Jo! Tady Kejtinko, co má pro Táďička za obleček? Jedou auta, svatební průvod. Super, Zuze. Nechali jsme to tam radši. Je to dobrý, holky. Jo, vypadáš úplně dokonale. A ty jsi se ale šaty kupovala, nebo jsi učovala? Máš hezkou nohu, no? Šup. Dobrý? Dále! Čau, Peťo, na zdárek! Ahoj! Čau. Čau, Peťo! Tak na zdraví, holky. Tak na Elišku, na tvoje. Tak na nás! Na vás, Jelinku. A na hrášku. Na váš den, ať si to užijete. Na hrášku. A já už jsem to, ty vole. Teďko vycházíme z pokoje a holky mají kytka, ještě Nikita, tady je paní fotografka, úžasná, mi řekla, že jsem zapomněla kytku, tyjo, tak jdem. Jo, jsou občanky tam. Máš. Občanky mám 4, Lobák má tu stajo, takže si myslím, že napíšeš mi SMSku, jsme za rohem a jsme to. Zavolám ti. Tak jo, ty jsme za rohem skovaný, můžeš přijet s kočárem. To už jsem tady prostě, čekám tady v hotelu dole na recepci, než mi segra zavolá, že jakoby jsou za rohem. A pak zavolám z koňský spřežení, který přijede sem a nabere mě a jedu nahoru.
čekáme, až nám segra dá povel, že můžeme vyjet. Bracho mi drží kytku a pak mi ještě nařasí ty šaty a vezmeme mobil do kapsy, takže je hrozně důležitý všechny úkoly. Vážití novomanželé, dovolte mi, abych dnešní obřad zakončila slovy básníka, který říká: vybrali jsme si, není již naším cílem hledat, co by se nám líbilo, nejbrž líbit se tomu, koho jsme si vybrali. Nyní žádám vás i vaše svědky, abyste své rozhodnutí o uzavření sňatku stvrdili svými vlastnoručními podpisy. Svěčá! A vy čekáte, že půjdem dovnitř, tak to všichni. Dneska to nelinko vyspomíná. To mám všichni poslovy. Hlavně jste zdraví a vaše miminko, taky tady přinesli. Mám jste dočko revers. Jsi skvělá hodka. Mám se výborný kluk. Mám hodně srát, se mi líbí, že sportuje a taky chytrý právník a pracovitý. Určitě se do tebe postará výborně, že bude dobrý hodně. Já když jsem s Pichou zjistila, že jsem svědek, tak jsem byla hrozně dojatá, měla jsem hroznou radost. Hned jsem si přečetla desatero správného svědka. Myslím, že jsem 9 z 10 bodů hned splněla, ten jeden s dovolením vynechám a to je strapnění nevěsty během poslouchy. Já bych teda společně za tu dobu, co se zná, spoustu trapných historek. Ale půlku už doufám, že nás zná, půlka ta je nezveřejnitelná. Takže řeknu ve stručnosti, že s Elčou už se známe pár let, když jsem jí poznala poprvé, tak jí nebyly ani 3 roky. Ale v té době, a to jsem byla mimino, jsem tušila, že budem nejlepší kamarádky a spiklenkyně na život a na smrt. Měli jsme pár krizí, to nebudu zasíjat, jo, třeba když po mně Elča při rodinném obědě hodila řízek. Bylo jí 21. No a pak poznala
tady Froňu, druhýho z pěklence. Což já nemůžu být šťastnější, že to je zrovna on, protože je to prostě skvělý kluk. Na cestě je další spiklenec a já si pokládám zásadní otázku, jestli to bude modrookej brunet, nebo brunetka, nebo hýrookej blondýn. Ale to je vlastně úplně jedno, protože vím, že to bude skvělý člověk, protože bude mít za rodiče ty dva nejlepší lidi, co znám. Takže na Elču a Honzu Frankově. Nejdříve bych rád poděkoval za postu stát se Honzovým svědkem. Honzu znám od Gimplu a i když se nevídáme každý den, přál bych takové přátelství každému. Dle mého, Honza není člověk, který by příliš projevoval emoce. Například jsem ho nikdy neviděl brečet. Ale přesto jsem ho zažil při několika emotivních situacích. Jednou z nich bylo, když mi Honza nadšeně volal z první jízdy novým Jaguárem. Vidím to jako včera, stojíme s Honzou v jeho bytě. On mi na mobilu ukazuje fotku slečny ve žlutých šatech, kterou právě potkal. A ta slečna ve žlutých šatech se dnes stala jeho ženou. Eliško, jsem rád, že si můj nejlepší přítel vybral právě tebe. A vážím si, že jsem svědkem vaší lásky ne dnes. Takže co, děvčata, jste připraveni do ruka a do dne? A teď! Tak si myslím, že někteří mají důvod radosti. Kde máme no, kde to máme ředníka? Do ruka a do dne. Konečně předník lečí taky. To je taky jako dost zásadní věc. Takže pánové, všichni, kteří jste svobodní. A já se budu fotograf, to už jo. Teď to všichni chcete chytit. Když tak můžeme udělat radši do příště, no. Tak to zkusíme hned na ostro, jo? Kdo je po ránu milejší? Dobře. Tohle bych možná i věděl. Kdo častěji nestíhá? Když teda máte nějaký problém, což teda nepředpokládávám, kdo z vás dřív se jde uspořovat za tím druhým? Klasika. Kdo z vás dvou je větší žárlivec? Konzumovat alkohol, tak se na to připravte. No a taky určitě... Mlčí nepřáhne dvěně, schová kočár, zkontroluje všechna čtyři kola. Ano, jasně. Tady dáme, už se cítí ve stájích a už nejdou. Až ty kola promažeme trošku. Tak, co mám ještě za úkol? No tak
tak stačí přinést žičku. Jo! Jako, původně jsem si myslel, že běžet tam je úplně nesmysl, jo? Když jsou příbory dávné, ale dobrý. Ale dobrý. Stačí, abyste připravili pro nevěstu a ženicha, nebo si nechali připravit, drink, který celý den oni dneska pijí. Děkuju. Tak super, tak tady to je asi jasný. Tak to je ode mě všechno. Na zdraví novou manželům a v tuhle chvíli už bude asi jenom zábava. Konec našeho svatebního videa. Doufám, že se vám to líbilo, že jste si to užili a chytli třeba nějakou inspiraci. Ještě chci určitě točit video o nějakých svatebních otázkách nebo o takových nejdůležitějších věcech, na co si dát pozor a tak, co by se vám mohlo hodit. A to miminko, doufám, že z toho máte taky takovou radost jako já. A bylo to hrozný štěstí, že on za mě požádal o ruku a hned ten další měsíc jsem otěhotněla, takže nejdřív jsme chtěli tu svatbu jako mít za deal, ale pak když už jsem byla těhotná, jsme si řekli, že to zkusíme takhle narychlo a vyšlo to všecko. Nějaký důležitý kontakty třeba na tu paní fotografku nebo na vizážistku nebo na ty, co nám připravovali nejvíc věcí na Honzovo práci vlastně, tak to vám dám všecko dolů, kdybyste taky hledali nějaký takovýhle kontakty. A pokud se vám to video líbilo, tak mi dejte prosím palec. Odebírejte můj kanál a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, čau.